Get
teď si představte to Bronco s jeho 48 kilama. Jak si to tady hezky by byl sůl. Ne, není to na mrzlý, je to posolený, takže můžeme letět. Na to, že vážíme o 40 kg od sebe, dá se říct, tak se ho pěkně držím a ta váha ta je nejdůležitější v koloběžkách. Opakuju, váha je prostě nejdůležitější. Teď je to sekundovka, ne? Oh. Takže na koloběžce se necvičí, jo. To jo.
One, two, three, four, five. Thank you.
Já si třeba neumím teď představit, že by se mi urval z řídítko, nebo z řídítka na Techině. To bych šel tomu Valigurovi, asi já nevím co. To nešel. Strašně bych ho chodil. Jako neboštík. Teď stačí z řídítka. Tech life!
se blížíme. Cílová linka, storm už je dávno před náma. Blokuje ho auto. Jede. Ty víš co? Jak se je? Fuj. A ty to video? To video šlo až... Až ve Přítkově, jaký to bude video. Ale já mám na kameře 24 minut. Překonali jsme to.